Zajímavé kákru, ty vole. Jo. Chytne se. To už musím, že? Ty krávo. Svír. Smažáky. Počkej, já do něj šťouchnu. Ty vole, ten je. Ale dělej znova. Už se nechytne, kurva. Hranolky ještě přinesu. Čekaj, je tam tady ten kousek, čum, počkej. Ne, dobrý, vole. Ne. Možná bez, kdyby tam nebyl ten okraj, tak by Právě, právě, počkej. Ale tak musím jinak sundat, že jo, tak jdeme dneska pesník. To tam úplně. Ty krávo, jak to prskalo. Jo. Ty vole. Máš na tom vodu, vole. Hej, už to co Už to hulí. Už to hulí, kurva. Ty pičo. Ty vole, hej. Ještě jednou. Kde tam je to? Ten už je skoro hotový. Ještě bych ho toho chvíli nechal. Aby jsme to neměli syrový, kurva. Dej, to už ani nezapneš. Tak pojď. No vždycky dřív se ozvalo tam to pískání, když si to vypnul pak. To chvíli nech. Ze sítě. A už pěkně voní, jo. S tím je. To už je úplně vypálený. Taká pánvička. To už nezapnem. Ještě občas probublává. Ale jo. Jo. Zbyš, jo. Kurva. Fuj. Dejte na ten zdroj aspoň. Na přetrážení. No dneska pesník. No čau. Dobře. Dával.